Zjevení Panny Márie a sviecu v nedeli, Bratislava 23. září 2012. Drahé deti, viešte, že ja, svätý Bernard z Clairvaux, som tu a chci požehnať to, co Bůh přinesl na požehnání, a to i fikus, i vás. Milujte také kviety i mne a viešte, že učení v církvi je na slávu Boží. Ponožují vás do světla svého poselství a do lásky, která ze mě proudí. Bernard Evie 23. září 2012, kostol svätého Ladislava, Bratislava. Drahé deti, sladká vášeň mého života jsou květiny a láska k ním. Milujte proto mě a dávejte mi květy i těm, kteří jsou vám drazí. Volte něžnost a chtějte klid v lásce. Buďte k květinám milí i k lidem, i k tomu předávání. Mária Evie 23. září 2012, kostel svätého Ladislava, Bratislava. Drahé děti, když dnes milujete mě i svätého Bernarda, uvidíte, že jsme tací, co vám dají lásku a květiny, tedy poselství. Věřte, že každý strom slyší a má své jméno. Jen vy nejste v pomazání s ním zacházet. Terezie Evie 23. září 2012, kostel svätého Ladislava, Bratislava. Drahé děti, věřte, že Pán jsem já a miluji květiny, stromy a to, co jsem stvořil, abych žil krásně. Věřte, že květiny udělají váš život krásnější než peníze, proto nelitujte se jim věnovat. Žehnám všem, kteří se věnují záhradkám. Věřte, že smích z přírody má pouze ďábel. Věřte, že příroda dává zdraví, energii a život do vás. Milujte ji. Ježíš Evie 23. září 2012, kostel svätého Ladislava, Bratislava. Drahé děti, slavnost našeho Pána je mše a proto ji přijměte jako něco posvátné s úctou, jako i kříž a jako i jméno, jeho jméno a slovo a matku. Ponožují vás do světla svého poselství a lásky, která ze mě proudí. Ježíš Evie 23. září 2012, Blumenthal, Bratislava. Drahé děti, sláva Bohu, že Panna Mária je zde, a to i ja, svatá Barbora, patronka horníků, a miluji vše, co je svaté. Chtějte mír, klid a lásku mezi sebou. Ponožují vás do světla svého poselství a do růží, které nesou jméno Matky Páně i jeho samého, Ježíšovo i Marino, a to do těchto poselství. Barbora Evie 23. září 2012, Blumenthal, Bratislava. Drahé děti, sláva Bohu i Panně Marii, že jsem tady, aby láska k vám byla naplněna. Věřte, že dnes chybí i jinde vaše pokání. Chtějte mi vysvětlovat to, že nemáte z čeho. Věřte, že tehdy budete svatí. Miluji vás a radím vám. Nikdy nehřešte a nevyznávejte se z hříchu. Nedělejte je, to chci i já, i svatí. Terezie Evie 23. září 2012, Blumenthal, Bratislava. Drahé děti, přijměte i tento růženec svaté Barbory z mých rukou. Věřte, že dnes je den, kdy ho zjevuji já, vaše matka. Růženec svaté Barbory. Začátek jako obvykle na 3 zrnka. Zdráva si, první, kteří miluje svou matku i svatou Barboru a horníkom určitě pomůže. Zdráva si, první, kterého Panna Mária milovala a miluje a pomáhá mu jako synu a pomůže i svým synům horníkům. Druhý, který snese bremeno hornické, ale nemiluje zlato víc než slovo. Třetí, kterým Panna Mária vyvolá pomoc a pomoc svaté Barbory zapečetí v dole i těm, kteří se k ní modlí. Čtvrté, kteří nechce vidět více do jiných věcí teď, ale vidí všechno, a to i do dolů. Páté, který učinil i svatou Barboru i církev katolickou, aby pomohl horníkům. Závěr. Prosíme tě, mocný Bože Ježíši Kriste, i tebe Panna Mária, i tebe svatá Barbora o pomoc dole a ochranu před jakýmkoliv nebezpečím a také před zhroucením se stěn a zatopením. Tiskni do našich srdcí lásku k Pánu, abychom byli v nouzi spasení. Milujeme to, že nás ochráníš a potřebujeme sílu. Mária Evie 23. září 2012, Blumenthal, Bratislava. Drahé děti, sláva, že dnes je tu i Mária i já, Ježíš. Milujte se navzájem a chtějte více a více lásky a květu, vyznání a všeho, co se v lásce stává viditelný.
Milujte proto bratrství a milujte své knieze. Ponožuj vás do svietla svého poselství a do lásky, ktorá ze mne proudí. Ježiš Evie 23. září 2012, Jezuite, Bratislava. Drahé deti, sem tu opäť pro vás ako služebnice Boží a vaše matka národu. Milujte mňa, viešte, že král je pán a kráľovna sem proto i ja a chci říct, že som ráda, že dnes je tu svatá a miluji tento kostel a chci více vaší pozornosti tomuto místu a kostelu. Toto sa zde zjevil a ne pro iné veci, ktoré si myslíte. Viešte, že i obsah poselství o lásce, o spasení, ale i o jezuitech, vážte si je. Mária Evie 23. září 2012, Jezuite, Bratislava. Drahé deti, sem tu i ja, svatá Terezie z Lisieux, a chci vás o niečo požádať. Kupujte kvietiny svým manželkám k svátkom, vienujte im je a trochu času a lásky, ako ja, Panne Marii. Milujte moje poselství a dejte im i ty. Sem tu šťastná, že Pán koná i ja. Miluji vás, viešte, že dnes je deň spasení. Ponožuj vás do svietla svého poselství a do lásky týchto rúží, ktoré som vám prinesla osobne ja, svatá Terezie z Lisieux. Terezie Evie 23. září 2012, Jezuite, Bratislava. Drahé deti, ja, svatá Barbora, sem prišla a miluji vás. Chtejte víc milovať sladké litanie a čisté modlitby. Chtejte sa kochať v Božím slovie a adorácii tak, aby sa vaše srdce ponožilo do dobra, lásky, miloty, tedy do Svätého Ducha, a proto bude dobré a dobře nastartované. Vynechejte proto zla rozlištého a nevynechejte dobro. Vyvolte si takové bohoslužby, kde sa slaví čistý svátek, vyvolte prikázané veľké svátky ako první i opravdu a zvyknete si oslavovať Boha čiste a milé. Svatá Barbora Evie 23. září 2012, Jezuite, Bratislava. Drahé deti, viešte, že Pán chce milovať rodinu, a to svou i vaší. Milujte svatou rodinu, rozhodnete sa pro svatou rodinu a chtejte svatou rodinu byť a milovať. Konať pro ní dobré skutky, lásky a víry, plné slova a dobrá, miloty a krásy. Proto milujte kvietiny, milujte kršny, šívy a gáneši, ponožuj vás do svietla svého poselství a do lásky, ktorá prevyšuje vše pohnání, pôsobí z milote a v kvietech. Svatý Antonín Evie 23. září 2012, Jezuite, Bratislava.